Ahoj, dneska bych vám rád představil v rychlosti, ve stručnosti helmu Well Spark 2 MIPS. Je to druhá generace, původně tato, kterou s chodolkostí mám pořád doma. Jaký je mezi nimi rozdíl? No, ten zásadní je už asi od pohledu, když to podíváte, ta starší má napevno přidělaný štítek, který byl takhle zahrnutý do celkového designu. Nešel sundat, nešlo s ním hejbat. Jednoduchý efekt, mě to nikdy nevadilo. Z mýho pohledu vždycky ten tvar a výška byla tak akorát, ale prostě doba je jiná. Novinka, nový Spark 2 má klasický štítek. To pěkně vrže, jak je to rozehřátý. Klasicky naklápěcí, takže si tím člověk může hejbat, jak chce. Co zůstalo, je třeba tadyhle logo výrazný vzadu, pogumování, tvar obou helem, vzadu, z boku, ze předu. Jedna z novinek u dvojky je tahle ta polohovací přeska. Specifikum, co je víc vidět na té staré, tadyhle jsou takovýhle ty gumové botičky u výstupu pásku z helmy. Je to kvůli tomu zřejmě, protože to má jenom involt z vrchu, spodek není ochráněný. Tady na té starší helmě, kterou používá můj syn, tak je vidět, takže to pěkně otřískaný, ale jako drží, nerozpadla se zatím. A takže tyhle ty gumové nožičky tam jsou, když si to položíte někam na zem, tak trošičku to chrání tu helmu. Stahovací mechanismus, jednoduchý kolečko, funguje. Co je nový u tady té druhé generace, teda ta starší snad byla taky s Vipsem, ale já mám teda tuhle tu jsem měl bez Vipsu, protože se mi líbila barevně. Ta nová generace, dvojka, Spark 2, může být taky s Vipsem, i bez Vipsu. Varianty bez Vipsu mají trošku víc barev. S Vipsem je ta černá, tam to není tak pestrý. Zajímavý je, že tady ten upínací mechanismus je jako volný, tady tak jako si plave, není ve škole nastavitelný. A tím, že tohle je takový jako volňoučký, člověk by se bál, že to jednou zlomí, ale snad ne. Tak se to asi hezky přizpůsobí hlavě, člověk prostě nasadí, ono si to tam někde sedne, svaknete bradu a jezdíte. V té nové generace je větší plocha polstrování, přijme, že to polstrování je kvalitnější, je takový líp zpracovaný, tavený švy. Co je taky nový, tak tam jsou, je tam síťka proti hmyzu na čtyřech hlavních vstupních otvorech. Vidět trošku venku. Ještě taková specialitka Bellu obecně. Sweep guide, tadyhle ten jazyček, protažený polstrování až na čele, až vepředu. Je to kvůli tomu, že když se na tom hromadí pot, tak když tadyhle není tenhle ten jazyček u ostatních helem, tak vám to často teče do očí a prostě to kape a tam, kde nemá. Díky tomu jazyčku ten pot doteče až sem a když už je ta helma prostě nacucená maximálně, tak to kape před brejlema. Nekape to do očí, většinou to nestejká do spánku. Mám už několikátou belku s tímhletím a za mě vždycky dobrý. Co se týče MIPSu, prostě funguje, no. Trošku tady zvláštní, že vlastně díky tomu sweep guideu ten předozadní pohyb není až takovej, ale ono by se to asi podalo, kdyby člověk padal. Nějakých 380 gramů, něco málo přes 300 jsem tam navážil. 53 až 60 cm. Na moji hlavu úplně parádní. Co se mi líbí, to polstrování, jak je opravdu takový jako kvalitní, příjemný, jemný, dobře udělaný. Tak to strašně příjemně sedí na hlavě, je to taková čepice. Když je takovýhle horko a takhle smaží sluníčko, tak to není úplně ono. Když se člověk zastaví, tak se vám v tom ta hlava paří trochu rychlejc. Ale když se jede, tak to fouká dostatečně. Relativně jednoduchá, funkční, komfortní, kvalitní helma za rozumné peníze. Kompletní nějaký popis, ceny, možnosti jsou přímo v článku. OK, to by asi pro dnešek mohlo stačit. Příště se mrknem na něco jiného. Čau!